Blažka. Havrlík se postavil na hranu. Blažtík teď se osekává s Přikrylem. To pochopitelně už ani Přikrylovi spoluhráči neponechali bez odvety a je z toho další strkanice, ze které ujel jediný brankář Přikryl, který se do toho nechtěl dál zamotávat. Já bych řekl, že brankář Přikryl to celé vyprovokoval. Vidíme bitku. No a je tam Linhart a proti němu Podlešák. Rukavice jsou dole. Ten počet hráčů na obou stranách se nám začíná poměrně rychle redukovat. Oba týmy začínaly na 4 útoky, Sparta tady neúplně kompletní. Lučinský střídal ve dvou formacích, teď už je jasné, že oba týmy budou pokračovat na 3. Už tolik hráčů nemají. Když se podíváme na začátek té bitky, tam byla střela na brankáře Přikryla. Martin Podlešák samozřejmě je hráč, který se ničeho nebojí. Je to hráč předurčený parametry k takovému to hokeji, stejně jako Linhart, tam to bylo naprosto férové.